Tak Machy, dneska těžký zápas, dlouho to bylo 2-2, potom přišel jeden gól, ale stejně to bylo vyrovnaný do samotného konce, tak kdy jste věřili, že už to dneska dotáhnete? Tak to se dalo čekat, že to bude dneska vyrovnaný a jenom škoda, že jsme vždycky, když jsme vedli, že jsme si nechali dát ten gól a nedotáhli jsme to a neodskočili třeba o 2 góly. Ty jsi měl gól a na jeden si přihrál, když se vrátíme k té tvý gólové situaci, tak mohl bys to popsat? Já myslím, že to bylo, nevím, jestli jsme měli přesilovku, nebo to bylo 4-4, ale já jsem se snažil tu střelu schovat pod beka a vyšlo mi to. Byl to úplně jiný zápas než v sobotu proti Prostějovu, oni taky přijeli v jiný sestavě, tak jak by si porovnal tyhle dva zápasy? No tak určitě to bylo v tom, že tam jsme pak zlomili a odskočili jsme tím rozdílem a už se to víceméně dohrávalo. Co čekáte na zítra, jak se na to připravit? Úplně stejně jako na dnešek a teď musíme dobře zregenerovat, připravit se stejně a bojovat zítra.